Dnes se dotkneme několika témat spojených s malou hromadou, a to z pohledu společníka SRO a akcionáře AS. Společník se předně může účastnit valné hromady osobně. Pokud právě nedošlo k převodu podílu nebo akcí, nemusí svou účast nijak dokládat, například akciemi, protože práva společníka či akcionáře vykonává vůči společnosti ten, kdo je zapsán v seznamu společníků nebo akcionářů. Společník se dále může nechat na valné hromadě zastoupit jinou osobou, a to na základě písemné plné moci. Musí v ní být výslovně uvedeno, že se uděluje pro zastupování na konkrétní valné hromadě nebo valných hromadách konaných v určitém období. Jinak je neplatná. Generální plná moc tedy nestačí. Společník nebo akcionář ještě může jít na valnou hromadu sice osobně, ale s doprovodem, respektive svým poradcem. Společenská smlouva nebo stanovy to však mohou vyloučit. Pokud takovou osobou bude kdokoliv jiný než advokát nebo daňový poradce, může společnost podmiňovat účast takové osoby podpisem dohody o mlčenlivosti. Místo, datum a hodina konání valné hromady nesmí nepřiměřeně omezovat právo společníka účastnice valné hromady. Uvedu příklad. Jste ve společnosti tři společníci a valná hromada byla svolána na den, kdy máte naplánovanou zahraniční cestu a ostatní to dobře věděli. Nebo vaše společnost sídlí v Praze, ale jednatel svolal valnou hromadu na horskou chatu od 8 hodin od rána. Pak protestujte a předem požadujte odvolání valné hromady a její svolání do vhodného místa a ve vhodný čas. Záležitosti neuvedené v pozvánce lze projednat jen tehdy, jsou-li přítomni a souhlasí-li se jejich projednáním všichni společníci. V rámci bodu různé můžete diskutovat cokoliv, ale v žádném případě by nemělo dojít na hlasování. Stejně tak, pokud se sejdou všichni společníci či akcionáři, mohou se vzdát práva na řádné a včasné svolání valné hromady. U akciové společnosti by to nicméně měli výslovně připouštět stanovy. Pokud se tedy domluvíte na termínu a sejdete se všichni, zjednodušíte si administrativu. Posledním tématem, kterého se dotkneme, je protest. Neplatnosti usnesení valné hromady se společník nebo akcionář nemůže dovolávat, pokud nebyl proti usnesení valné hromady podán odůvodněný protest. Ledeže navrhovatel nepodal protest ze závažného důvodu. Pokud tedy budete mít za to, že došlo k porušení zákona nebo stanov společenské smlouvy, musíte být pokud možno přítomni na valné hromadě a protestovat. Neplatnosti se následně lze dovolat do 3 měsíců ode dne, kdy se navrhovatel dozvěděl nebo mohl dozvědět o přijetí rozhodnutí, nejdéle však do 1 roku od přijetí rozhodnutí. Děkujeme za pozornost, v případě potřeby vás rádi doprovodíme na valnou hromadu. Lajkujte nás a sledujte. Děkujeme.